Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro. Televize z vašeho regionu. V tomto magazínu vás zavedeme na střední odborné učiliště v Domažlicích. 5. prosince tam uspořádali další den otevřených dveří, který pořádáme pro žáky základních škol a jejich rodiče, aby se dokázali zorientovat v oborech, které nabízíme, a hlavně, aby naši žáci předvedli v rámci svého odborného výcviku to, co vlastně ten obor obsahuje, co nabízí, co je součástí toho vzdělávání. Prohlídli si prostory školy, vybavenost, aby viděli, do jaké školy jdou a co jim odborný výcvik umožňuje. Součástí dne otevření dveří je také spolupráce s firmami, kterou máme opravdu hodně rozsáhlou a zasahuje prakticky do všech oborů, které ve škole nabízíme. Takže i rodiče a žáci se mohou zeptat přímo ve firmách, jaké možnosti nabízejí. Již mnoho let, je to historicky několik, víc než 10 let, sem jezdíme a pomáháme vedení školy, ale i studentům připravit se na vstup do výrobního procesu, když to řeknu asi takto, kdy před jejich vyřazením máme s nimi besedy, kdy je připravujeme na tento vstup tím, že je seznamujeme s pracovním právem, s uzavíráním pracovních smluv, s bezpečnostní práce a podobně. Co se týče oborů, které máme, tak nabízíme 4. obor mechanik seřizovač, o který je prakticky už 6. rokem opravdu veliký zájem a obrovské uplatnění ve firmách. Jedná se o obsluhu CNC strojů. Pokud žáci mají nějaké studijní problémy, tak samozřejmě tento obor úzce souvisí se 3letým oborem obrábečkovů, případně se 3letým oborem strojní mechanik. U strojního mechanika máme dokonce i 2 zaměření, a to na nástrojaře a na obsluhu lisů pro střikování plastu. Součástí vzdělání u strojního mechanika je také svářecký průkaz. Z technických oborů 3letých ještě nabízíme truhláře a elektromechanika pro zařízení a přístroje. A protože se snažíme opravdu velice úzce spolupracovat s firmami, tak u elektromechanika pro zařízení a přístroje máme ještě vlastně zaměření na automatizaci a robotizaci a digitalizaci. Co se týče dalších oborů, tak máme 4letý obor gastronomii, na který úzce zase navazuje 3letý obor kuchař-číšník a 4letý obor kosmetické služby, který koresponduje právě s 3letým oborem kadeřník. Pro absolventy 3letých oborů nabízíme nástavové studium podnikání, kdy vlastně žáci mohou získat úplné střední odborné vzdělání zakončené maturitní zkouškou. Snažíme se školu vybavovat různými pomůckami, snažíme se držet trend, který je teď nastaven. Co se týče právě toho strojního vybavení, tak nyní jsme součástí velkého krajského projektu podpora odborného vzdělávání v Plzeňském kraji, kdy v rámci tohoto projektu jsme zakoupili pro obor truhlář CNC stroj. Snažíme se zajišťovat i odborné praxe pro žáky, hlavně v těch posledních ročnících, nebo tě se dostávají přímo do firem, kde si své zkušenosti, dovednosti, pracovní návyky ověřují přímo ve firmách. A vzhledem k tomu, že některé vlastně firmy už se spolupracují s naší školou už v průběhu vzdělávání, tak je tady ta možnost právě různých stipendijních podpor. A samozřejmě žáci, pokud dobře prospívají, mají hezké známky a nemají zameškané hodiny, tak samozřejmě dostávají i zajímavé finanční bonusy v jednotlivých firmách, nejenom tady domažického regionu. Takže učíme jak anglický, tak i německý jazyk. V německém jazyce jsme v úzké kooperaci tady s naší partnerskou školou Baruchu Levchamu. I při tomto dnu otevřených dveří si studenti připravili kulturní program. I na dnešní den se dostavili k nám do školy významní hosté, kteří svojí účastí podpořili důležitost tohoto dne. Na tomto dni jsme předávali i ocenění našim žákům, kteří byli velmi úspěšní v soutěžích odborných dovedností. Minulý měsíc to byly žákyně, které v oboru kadeřník vyhráli republikovou soutěž s názvem Glamour, kouzlo krásy, která se konala v Sušici. Dále, co jsme předávali, byly svářecké průkazy našim žákům oboru strojní mechanik. Jednomu žákovi oboru strojní mechanik se podařilo dokonce získat i evropský svářecký průkaz, který je platný v celé Evropě, a mohou si ty žáci, pokud chtějí, tyto evropské průkazy pořídit. Ráda bych přivítala pana inženýra Ludvíka Jirovce,
předsedu okresní hospodářské komory Domařice. Těšíme se, že nám neutečete někam pryč, když máte ty evropské úkazy, ale a když, takže se vrátíte s novými zkušenostmi, ale zároveň taky vidím tady mezi vámi i typy, který začnou podnikat sami, který se nebudou bát a všichni budou mít naši podporu. Říká se, že řemeslo má zlaté dno. Tak nezbývá, než si vybrat ten správný obor. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví ta posledná pusu, televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu. www.filmpro.cz